Ve středu 24. listopadu přijela do Vracovské knihovny za žáky 6. a 7. tříd spisovatelka Markéta Harasimová. O čem si s dětmi povídala, nám už prozradila sama paní autorka. V podstatě věnuju se psaní celý život, dá se říct, protože už píšu od nějakých 15 let, už na střední škole mi vyšly první tituly a k dnešku už jich je nějakých 24 těch vydaných, protože další dva nebo tři už jsou připravené k vydání na příští rok. Takže opravdu jako je toho čím dál tím víc a vydávám tak dvě, někdy se zadaří i tři knížky za rok, tak nějak napříč žánry, bych řekla. A dneska jste přijela za dětmi, přivezla jste jim nějaké novinky, o čem jste si povídali? Tak hlavně jsme si povídali o tom, jak vzniká kniha od A až do Z, protože v dnešní době nejen, že jsem spisovatelka, scénáristka, ale i nakladatelka, takže vlastně jsem dětem povídala o tom, jak vzniká knížka jednak od toho prvotního nápadu, který dostane ten autor, ale jaká je pak ta cesta toho dalšího tvoření, i přes třeba vytvoření obálky knižní, vytvoření knižního bloku a cesta knihy na pulty ke čtenářům. Takže vlastně takový komplexní záběr od prvního Ačka až o poslední Zetko u té knihy. A jak vy vidíte naše nejmladší? Myslíte, že kniha má u nich budoucnost v dnešní elektronické době? Já si myslím, že ano. Ony i ty děti, třeba co tady byly, tak byly zvídavé, ptali se, zajímali se o různé věci, měli opravdu zajímavé otázky, hezký, příjemný, takže já si myslím, že a dokonce i přikyvovali, že čtou a myslím si, že je knihy baví, že si chodí půjčovat třeba do knihovny a tak dál. A já věřím, že kniha jako taková, papírová, klasická, ta prostě nemá v elektronické době šanci zaniknout. Vidím to všude, kam jezdím a jezdím hodně a pořád prostě ten papír má to svoje kouzlo.